Ahoj, já vás zdravím další dílu této série, kde máme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Rocket. Já jsem to ještě nehrál, je to stejně na Steamu, takže to chce, koho to zajímá, tak se to může stáhnout. Už podle vzhledu a i podle obrázku, když jsem to stahoval, tak to bude nějaká příběhovka, že klikáte jenom a takhle. Já to nebudu všechno překládat, ale tak něco aspoň. Tak, tady to. Tak, dobře jsem si odpočinul. Kvalita spánku. Já nemám si na co stěžovat. Udělal jsem se necítit tak pohodlně, jasný. Dobře. Cože, jak často jsou nohy první věcí, kterou uvidíte, když se probudíte? No, nevím, nevím. Vidím, že je to docela vzácná událost. Kožu ani jak to mohlo dojít scénář, jak to mohlo kromě mé vlastního. Se dívám teď na sakrat, to je na pár. No. Už se obrazovka pohnula trochu. Je. Díkovou přišel si, no, děkuju. Začínal se mi chybět, to je dobře. Jak víš, že jsem příjemný? Sakra, kdo mi píše teď? Potom až. Se cítím velmi dobře. No. Žádná společnost, jo. No a tak jsi se cenou promil, co chceš? Tady může aj. Jak místo je docela krásný, když je černý celý. Podívám se na historii, jo, tady je historie, tak co jsi povídal. Tady je language. Jo, tady automaticky. Mě zajímalo, co to. O co jde. Trpet v pasky. Dostal jsem achievement měsíc, no. Povídám si tady o měsíci a dostal jsem achievement za to. Tak jo, tady to asi ukončíme. Myslím si, že
Je to příběhovka, myslím, že není zapotřebí to dál rozebírat. Ježmarac, to je. Není potřeba to dál rozebírat. Tak jsme si povídali o měsíci, ale nic jsem se nerozvěděl. No, jenom, že jsem dobrá partie. Tak jo, tady to ukončíme. Tak děkuji, že jste mě sledovali, dejte odběr, já budu rád samozřejmě, no příště se uvidíme. Tak jo, ahoj.